Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapům. Morello se někam zašil. Jenže žádnej boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morello z nás má srandu a chce se tvářit, jako že se nic neděje? Tak si ho podáme na ulici. Uděláme to takhle. Počkáme před divadlem, než skončí představení. A až se ty bohatý zmrtky začnou trousit ven, sejmeme Morella i s jeho gorilama. Pěkně v davu, než si nás někdo všimne. To divadlo bude narvaný. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. A přesně o to nám jde, Tome. Když Morella zabijeme, před zraky městský smetánky všichni budou vědět, kdo je tu šéfem. A je jedno, jestli máš odznak soudcovský talár nebo napěchovanou prkenici. Když skřížíš cestu Salierimu, chcípneš. Tak dobře, šéfe. Vyřídíme to. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Kvéry nechte schovaný, dokud neuvidíte Morella. A pak to spuste. Chci, aby ten jeho bílej oblek vypadal jako porostlý růžema. Je to jasný? Jasný, šéfe. Z pana Salieriho už se stává docela psychopat podle toho, jak mluvíš v posledních misích. Samozřejmě vítejte u dalšího partu. Už jednoho z posledních. Konečně to provedeme. Jenom klid. Musíme být u divadla dřív, než skončí představení. Budeš řídit, Tome. Tak je to tady, hoši. Morello dneska chcípne. Dobře, Samé. Sakra. Pěkná skovka. Počkej, jsem si řekl, že to je Carlo. To není on. Jenomže je dávno rozdupaný na hovna. Je takový divadlo dlouhý, ale už se připozdí. Nastupovat, hoši! Šlápni na to, Tome. Nemůžu uvěřit, že po těch letech konečně jdeme po Morellovi. Na jeho lidech nebo rodině. Konečně ho pošleme pod zem. Dneska půjde k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. Takže Salieriho bude nový Morello, jo, chcete říct. To doufám, že ne. Jak jste na tom, chlapi? Dobrý. No dobře, trochu mě bolí báchor, jsou nervózní, ale... Jo, vypadáš přesně, jak já se cítím. Jsme skoro tam, tak se držte. Držím si kůlky, jedeme z kopce. Po Morellovi, po nikom jiný. Jakmile bude po něm, ostatní spanikaři. My to vážně uděláme. Jde proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílém obleku bude snadnej terč. Jde to divadlo. No jo, tady už za rohem. To už je kousíček, to už je za humny. Za humny je drak. A nebo spíš Morello. Ten pojebaný mafiánský kak. Jo, jo, jo. Vidím ho! Tak do něj! Za ním! Dojeď ho, Tome, jinak nás šéf pověsí za koule do průvanu. Střílejte na káry, co ho chránějí. Ať se jich konečně zbavíme. Já si taky vystřelím. Protože vy dva babráci to bez tak nepošéfujete. Jak se říká, co si člověk neudělá sám, to prostě nemá. Odzejčka jsou naši. Když o tomu vyletěl oheň, vole, z výfuku normálně. Proč střílíte dozadu, hoši? Já mám takový nekalý pocit, že pan Morello jede před náma, ale nevadí. No, kurva, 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 hlavně ne hodiny, hlavně ne hodiny. Morello musí být hodně nervózní. Má tu snad celou armádu. Klidně sejměte, ale hlavní výhra je dneska Morello. Ty vole, doufám, že nám neujede. Uhni! Kam ona mu jede? To bude průser. Budeme viset za koule ve průvanu. Kamil, jako sem? Takovýma postranníma uličkama. Do prdele, no! Možná i díl. Nesmíš ho nechat zmizet. Pak by se mohl zašít kdekoliv.
Jestli ho nechytneme a neodpravíme, může načas klidně zmizet ze země. Musíme ho dneska oddělat. Tohle bude těsný. To teda jo. Si našel fajnovýho řidiče, ale... Půjni, kabáte. Na jsou nejlepší řidič v Los Everly, jsem vyhrál závod, kurva. Ještě aby ne. Vůbec cenu střílet na tu obrněnou kurvu. Si myslím, že to nemá žádné poškození, když na něj střílíme. Ale aspoň na ty fízlánky tady. To je vhodné, to se šikne. Dívej se. Pár zásobníků jim to blafne. Kriste, pane, ty svině se snad nikdy nevzdají. To my taky ne. Jdeme do toho naplno. Je to tak. Plnou parou vpřed, kapitáne. Snad si nemyslíš, že se nám zejchne, když nás má za zadkem? Ať už je kamkoliv, rozhodně tam chce být brzo. To je přistávací dráha. Chce tam zajet ze zadu. On má letadlo? Jasně, že má sakra letadlo. Budou tam čekat další jeho lidi. Výborně. Stejně to musíme vzít komplet. Jestli má chcípnout, chcípnou s ním i jeho lidi. Tak fajn, ale my tři bychom chcípnout nemuseli. Akorát to letiště dali odposledně trochu do pucu. Má tam gorily. Vidím. Všichni v pořádku? Já dobrý. Jen procházka ve vlasech. To spraví můj oblíbený hřeben. Dál musíme po svých. Jdem! Jsou tady další! Jak se říká, u mě dobrý, pane Pavláte. Tak. Toto mě docela dost připomíná předešlou misi se Sergem. Vypadá to tady docela podobně. Ale teďka jsme na letišti. Akorát, že ze zadu. Co ten frajer zdechne za tu krabicu, nebo nezdechne? Tak, ten by byl. Jdu na výhody míst, však je. Pěkně. Jaké náboje máte, hoši? Nemůžu mít víc nábojů? Asi ne. No, máme jich přes to, takže to je cajk. Já už mám trošku naváto a můj aim. Žádná sláva. Jo, ty ještě žiješ? Aha, dobře. Tak, vyřízený. Jo, na vrchu máme pana snipera. Proč jste to neřekli hnedka? No, šikla by se lékárnička každopádně. Nějaký ten obvázeček. Ale žádný tady nevidím. Nevadí, aspoň já si dám medicinu. Hangár 13, samozřejmě, já jsem věděl, že na to přijde. Čekal jsem upřímně, že to bude už v misi. Jo, to je sám, sorry. Čekal jsem, že už to bude v omertě. Ale ono je to tady. Tyba, teďka by se hodil granát a já mám granát. Takže... Jedna granulka. Pěkně, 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 pěkně. Wow. Jenom se zaprášilo. Nebuď prašná, cestičko. Už je čisto. Není? Pojď sem, ty kurva, jedna opelíchaná. No tak Tome, Morello musí být blízko. Tome, ty dopředu, máš z nás nejlepší mužku. Jo?
Já jsem nejlepší řidič, nejlepší mužka. Všechno mám. Maximální level mafiánství. Nemáme rychlost. Tak zvedni to! Za chvíli zlítne! Rozstřílej motory! Dělá mu tu vůbec něco? To nemá smysl! Jak nemá smysl? To je suboháč nebo nejsou boháč? Tohle nemůže vyjít! Ale vyjde! Přijď, kurva, v letadle! Dívej se, už to blaflo. Ještě nám nezmizel. No, já si myslím, že je vyřízeno. Proč? Protože já jsem tady řidič. Teď musím honit letadlo. A u toho svůj penis. Tak hele, uděláme to takhle. Pojedeme za ním, uvidíme, kde přistane, vlítneme tam a rozstřílíme je na hadry. Aha. Pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí. Nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme, profesore. Zřícení letadla už Morello nerozchodí. To je možný, ale dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvej. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp. Jo, sorry za to. Radši si zvykej. Nemusíš to furt připomínat, samé. Ale tohle mě připomíná... Misi z extrémní jízdy. Mimo město bude mít větší šanci bezpečně přistát. Jak máte pro nás sledovat to letadlo? Ať už to posadí kamkoliv, my tam budeme hrát na to. No, tady s tímto autem nevím úplně, jestli ho doženeme. I když ono to asi je jedno, on nám prostě neuletí, on se zřítí. Půjde. Jo. Půjde. Půjde do hoven. On se prostě zřítí a... My tam jenom dojedeme, podle mě. Tady asi není úplně možné, aby jsme to vyfejlili. Kurva u ní, vidíš, že jedu, ne? Já už padá. Ještě žádný slavení, musíme se ujistit, že je po něm, než to budou cajti. Tohle nemohl nikdo přežít. Taky si myslím, Pavle. Pořád nevěřím, že jsme to zvládli. Já vím. Přijde mi to neskutečný. Zůstaňte ve střehu a prsty na spoušti. Přece to teď neposerem nedůsledností. Moc času ale nemáme. Určitě se mi jdou cajti z celého města. Kriste, pane. Ten Šmejt je mrtvej a ani o tom neví. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratíme se. Na viděnou na onom světě, Marku. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je do životi, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Hmm.
Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba, Salieri mu šel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši? To, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building. Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morellem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morellově smrti Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu byly Morellovi všechny ty prachy, když ho neochránili ani přede mnou? Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla. A ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak zdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morello. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takové věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák, ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit. Problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco? Paulího je nějaká lehčí. V mojí je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že jsi mu oddaný. A toho si váží. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc než Pauli se samým dohromady. Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit.
Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinným pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to. Jak jde vidět, Tommy mu kuráž nechybí. Nazdar. Mami. Pro tu tvoji ženskou je tě škoda. Víš to vůbec? Ale ten o nás ani nezavadí. Přesně tak. Vám tak můžu narvat do prdele tady ty biliárdové koule, si chcete, holky. Ale můj penis zůstane skován pouze pro paní Sáru, která je, doufám, tady za barem, nebo je tady nějaký záskok. No, je to nějaká marfuša, tak na to sereme. Vidět, jak to včera vypadalo. Tak, Vincenzo, co pro mě máš? Ahoj, Tome. Šéf říkal, že pro mě něco máš. Dostal jsem zásilku od chlapa z Fort Stanmore. Salieri chce, aby tohle šlo jak po drátkách. Takže žádnej cirkus, dokud nebude provrtanej. Malej Tony ti na místě nechal podobnou. Takže nahoře ve starý věznici? Jo, rodina je s tím místem dost spjatá. Teď tam ale žije dost grázlů. Tak si dej bacha. Malej Tony dal tu pušku pod zámek v pokoji s výhledem, v nejvyšším patře. Už mám těch jeho keců v novinách pokrk, tohle město je naše. Mezi oči, jasný? Musí se dostat dovnitř a pak ke strážní věži. Horní patro je zamčený. Já vím. Já tu věznici trošku znám, takže no problémo. Ralfino, jak se vede dneska? Se ti dneska daří, Tome. Ať už jdeš zmáčknout kohokoliv. Ralf, a.k.a. Břichomluvec, poslední větu dokončil, aniž by otevíral hubu. Teď tu mám tolik aut, že nevím, co s ním. To prodej do bazaru. A auto Praha, vole. Máme docela fáro. Frčí to hezky. Každopádně ty vzducholodě se tady prohánějí nějak často. Když nevím, jaký byl provoz v té době ze vzducholoďma, jestli každý den něco létalo. Co já jsem tak o tém slyšel a viděl dokumenty, tak to prej strašně padalo. Ty vzducholodě byly nespolehlivé. Já bych teda do toho nevlez. Já jsem letěl jenom jednu letadlem do Anglie. A to už jsem říkal milionkrát, třeba na streamu, to už každý ví. Do Brightonu. A bylo tam hnusně, bylo tam zamračené dva týdny stejně jak tady. Slunko nevylézlo a fúkal větr, dostal jsem tam angínu jak kokot a bylo po výletu. Moc pěkný, Tome. Ale ne, někdo nás viděl, teďka zavolá Benga. Pošlete sem policajty hned. Nasrát. Stíháme, dostaň se do vězení. Tudy? Vypadá to, že jo. No, tady bude problém s bezďákama, mám takový dojem. Hej, ty tam, pojď sem. Co je? Ty jsi od Tonyho? Jo. Tvůj kámoš říkal, že chceš do strážní věže. A dal mi prachy, abych ti to označil. Chodí se tam kanálama, jindy to nejde. Stačí jít pořád za nosem. Ty jsi tady jako sprejoval, kudy mám lézt, jo? No už to začíná, vole, já tam nejdu, kurva, za tyma feťákama, jsi blbý nebo co? Jo, tady je kanalizace. Pane, sem nesmíte, tady se pracuje. Vypadá to docela děsivě. Ta muzika. Jo, tohle se mi líbí. Tohle se mi kurva líbí. Někdo jde? Ne.
K nám ale nepatříš. A my tě to nechceme. Mám mu napálit. Mám. Spí sladce, zmrde. Tady musí být smrad. Šlapeme tady po hovnech usušených. Další značkando. Po tom žebříku to medibys vyleze, děkuju. Je potřeba to tady pořešit. To si ty cajte, máš smůlu, dovnitř se nedostaneš. Nedostanu, jo. Někdo jde. Myslím, že právě jsem prolomil vaši bezpečnostní bránu. Dotažením zapáku odemknete a otevřete dveře. Urychleně zajistěte opětovné zajištění dveří. Jasný, no, takže tady budeme muset schánět nějaké tyto páky a podle toho se budeme dostávat dál. Co děláš? Čucháš chcánky? Svinstvo! Kořálka! No fuj, tak to se nedivím. To se nedivím, kořálku taky nemusím, kámo. To mě vždycky rozcuchá v lásky. Hej, to vypadá pedivně, jakože až moc hororově. Kudy na strážní věž? To musíš skrz hlavní vězenský blok. Je to tam ale zamčený, kvůli federálu. Díky. Dávej si tady bacha. My se o svoje lidi staráme. O jací lidi? Co tady sami feťáci, bezděláci? No, jsou tady jako rozmístěné náboje a lékárničky, takže si myslím, že jen tak v klidu to nebude. Tady je pokladna. To je samý magor tady. Dívej na to. Komu to je? Hej, počkej, hrajeme mafiu nebo nějaký Zombieland? Teď si úplně nejsou jistý. Já ti preventivně pleštím. Protože mě znervózňuješ. A budu klidnější, až budeš ležet na zemi. No, ti tady hrajou kostky, tak ti jsou neškodní. Vykuchám tě jako rybu. Jo. Ses teda moc nepředvedl, brácho. Mě cítím, jak to tady smrdí. Přes tu obrazovku cítím, jak to tady smrdí. Tyma chcánkama. Bylo tady panička docela. Vyvoňaná. Máme nějaký vzkaz, ale bohužel je to zavřené, takže musíme najít asi další páku, řekl bych. Jo. Kde jsi nechal boty? Hňupe. Dávej bacha, aby se nenastydl. Jo, nemá ani oko. Možná bude nějaký kámoš od žlutého Píta. Zdravím! Já nic stěhovat nebudu, vole, to si vystěhuj sám tady ty krámy, kurva, co mě to zajímá. Já jdu střílet politika, ty idioté! Politika! Je, počkej, kolektibl. Ještě jeden časopis. Z kriminálu. Doufám, že v něm není nahoněné, protože vím, jak si tady lidi ve vězení krátí dlouhé chvíle. Pěkně tady fučí, doufám, že nám to neodfukne klobůk, kámo, to by bylo nadělení. Na zdraví. Jsme nějak ze špatné strany, ne? A jo, tady je ten most. Tady je ten most, vzducholoď a... Jo. Tady máme náš ostrůvek. Nachystanou zbraň. Takže se rozlučte se svojí kandidaturou, pane. Pojďte.
Bude co říkat, to asi neuslyšíme, že? Tak, zadržet dech a prásk. Tohle. Vážená střelba na Tenbolově shromáždění. Jej, ne. To není dobrý. Hajzlu. Jak dlouho jsem byl mimo? Myslím, že dostatečně dlouho na to, aby to tady obšancovali policajti, kteří nám teďka pěkně skurví a stíží odchod z tohoto posraného blázince. Hodila by se mě nějaká ta lékárna, pánové. Máte tady něco takového? Prosím pěkně, máme. Máme tady i náboje. Super, super. Otevřeme si dveře a mizíme do gulí. S dovolením a s prominutím. Zadržte všechny, co najdete. Kudy, vole? Policajti. Aha. No protože asi někoho chtějí zabít, vole. Tyvo, to než se vymotám z toho vězení. To bude trvat ještě. Vím, že tady zatýkají nějaké lidi. Sorry, brácho, já jsem myslel, že jsi bengáč. Jo, omluv mě. To jsem nechtěl. Ještě tady někdo po mně střílá, tady. Kde jsi? Tak. Dej se, jsi obklíčenej! Nemůžeš utéct! Venku jsou policajti z celého města! Ten byl dobrý chlap, slyšíš? Dobrý chlap! Jsme ten třetí. Máme 4 hvězdy. Mě by zajímalo, co se tam objeví, když máme 5 hvězd. To jsem ještě neviděl. To nevím, co tam je. Asi helikoptéry. Helikoptéry asi v té době pořádně nebyly. Nebo asi vůbec. Možná po nás půjde nějaká vzducholoď. I když to pochybuju. Ještě důle tady je nějaký pan oficír. Ani sem nechoď, kámo, ani sem nechoď, nemá to cenu. Můžu to zjít tudy? Hop. Souboj století, brácho. Táhni do hajzlu, kámo. Nemám čas se tady s tebou crcat. Na záteraz ti kálim. Velké tučné hovínko. Jeď! Jedu do piči a rivederči, páni policisté. Je to jisté. No tak není, vole, protože tady udělají fakt záteraz ti kokoti. Nevadí, bereme to pochodně, ale sů, nebourej do mě hlavně. Víš, kolik to auto stálo? No vlastně nic, protože jsem ho ukradl, ale tak to je jedno. Někdo za něj musel zaplatit. Jdu na to, vole, jdu pěšky. Policisté na Central Islandu, podezřelý unikl, pokračujte v hlídkování. To je všechno, jo? Jakoby udělal jsem takové jatka. Skoval jsem se za rožek a pachatel unikl. Vraťte se k hlídkování, vůbec nic neřešte. Úplná pohoda, lážo plážo. Teď se nám zabili politika. Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Tak fajn. Já si myslím, že tahle mise vyšla velice pěkně. A jdeme domů. My už bydlíme tady, jo? Oakwood. Tady bude potom závěrečná scéna. Ne, nevypadá to. Trávník tady sice máme. Ale ta příjezdová cesta vypadá trošku jinak. Slyšel jsi o tom Turnbullovi?
byl to prý křivák na druhou. Tady se píše, že bude pamatován jako bojovník za prosazení 19. dodatku. Riskoval kvůli tomu celou kariéru. A který že to je? Ženský volební právo, typy Tomče. Dal mi právo volit, Tome. Dal ho i svojí ženě a 6 dcerám. Nikdo zřejmě není jednobarevnej. To ne. Musím do práce. Tome, nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, rozumíš? Na to už je nejspíš pozdě. Tak máme za sebou další kapitolu, jednu z posledních, no a ještě si myslím, že nám zbývají tak 2 videa, řekl bych, a budeme u konce. Takže paleček nahoru, nějaký koment, pokud chcete, sdílení, je to na vás, má to uprdele, vole, jo, pokud to cítíš, tak to udělej, pokud ne, tak tě nebudu nutit, zmrdé, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa z této hry. Čau, čau, čau.